se mu snaží hodit nosu třeba. Turbo tam má nějaký problém. Tak tady ten stuka, tam ten vápor spolem. Ten s těma řadkama. No a startovat, aby to vychladlo všechno. Takhle tomu nepomůže. Budu společně. To je spíte, tam je jenom. Nechali ty žabky. Ne, to furt jede levej, pravý mu tam něco hodí. Co by jim asi něco chodí, ale tam? Tak ještě on takže to spojíno. Oh.